Dobrý den. Grilovací sezona v plné proudu. Tak si něco povíme o tom, jak to vypadá s prkenky a s cílkama. Já když griluju, tak hned tady vedle. Máme to všechno po ruce. No a teďkom teda prkenka. Přepnu se. To nejlepší, co můžete mít, je prkenko, které je letama dřeva nahoru, že ty vlákna jdou proti ostří nože. To je bomba. Plastové prkenko, když je měkké, bere se jakože vyhovující. Dokonce normy hygieny to přímo vyžadují. Takže provozy, které chtějí mít v pořádku vlastně pracoviště, kde se krájí, a to jsou nejenom řeznici, to jsou i vlastně restaurace, tak jsou docela nuceni k tomu, aby měli prkenka a prkenka minimálně dvou barev, a to červené na maso a myslím si, že tuším, že to bylo bílé na ostatní věci, a někde jsem zaslechl, že snad musí mít povinně tři, to už přesně nevím. Plastové prkenko jsem ukázal, tohle to je bambusové. Není úplně dobré, je tvrdé. Vypadá pěkně. Já ty prkenka kupuju hlavně kvůli fotek, ne kvůli vloženě krájení. A teďkom něco k tomu, jak je to s těma ocílkama. Ocílky je jich hodně typu. Nemyslete si, že ocílka je jako ocílka. Tuhle památeční mám po babičce. Je úžasná. Tady mi trošku rezne. Je hladěvčka, drážky už jsou úplně pryč. Tahle ta je nová od firmy Dick, kde je tam takový lehoulínky povrch, famózní, kdy to prstama cítím, ale přitom vlastně ta hrubost je taková velice jemná. Tohle koupíte v každém obchodě za parkaček s hrubýma drážkama. Je to děs a běs. Prostě trhá ostří. Tohle není ocílka, tohle je kulatý keramický brousek. Ten může vypadat takhle. Kus keramické trubky. Ideál, což je hodně dobrá věc, když je v oválu. No a potom je možné sehnat i placaté. Dokonce dá se to sehnat v různých zrnitostech, což je bezvadné. A v finále tohleto, znamená kus dřeva z kůží, a tohleto pro srovnání je speciální prkénko na břitvy. Tohle je jenom na břitvy, taková docela kuriozita, to hned tak neuvidíte. No a na agresivní úběr dá se poměrně ještě pořád sehnat tahle ta kostka s diamantem. Já jsem to kupoval v Unimaxu. Takže tolik asi prkénkům, brouskům. No a co se týče samotného ostření, ono je to na vás, jak moc chcete ty nože dostat do stavu, kdy už budete nespokojení. Ideální stav věcí je před prací, třeba ten den, dvěma, třema, čtyřmi pohyby to vylapovat, ať už na jemné keramice, úplně hladké, nebo na jemné ocílce, kdy naučit se ten správný pohyb, správný přítlak na ocílce. Na videích to vypadá strašně jednoduše, no není to úplně snadné. Můžete nadělat víc škody než užitku. Takže já vám vždycky radši doporučím, kupte si jemnou keramiku, což je vlastně jemný brousek. A v okamžiku, kdy už nebudete spokojeni, ani poté, co eventuálně začnete trochu upravovat ostří na hrubší keramice, můžete samozřejmě na kameni, můžete na diamantu, můžete, všechno můžete. Chcete? To je správná otázka. Chcete se s tím rýpat? Chcete se s tím trápit? A nebo chcete jenom, jako naprostá většina lidí, které jsem ve svém životě potkal, mít rychle naostřeno, nejlépe, kdyby se to nemuselo dělat vůbec,
což je science fiction, na to si pusťte Star Trek, tam to bezva všechno funguje. Takže zpět do reality, ostřit se musí. Každý nástroj, naprosto každý nástroj na světě se tupí. Jsem strojař, pracuju ve strojním provoze, kde máme ty nejlepší nástroje na světě. Taky se tupí, naprosto běžně, bez ohledu na to, kolik desítek tisíc to stojí. Takže berte to tak, že se tupí naprosto všechno. A vy máte možnosti několik. Buď použijete to, co vám tady ukazuju. Diamant, keramika, ocílka, eventuálně brusné kameny, což je ale samostatná kapitola. Je jich strašně moc. Dá se koupit i špatně, přestože draze. Takže do téhle problematiky moc zabředat nechci. No a co se týče takového dalšího ostření v kuchyni, proč byste se s tím nějak moc trápili? Obtáhněte to, dokud to půjde. Po určité době to ostří začne projevovat takové známky takových prohlubní. Už se vám to nebude zdát úplně dobré. Takže ideální stav věcí je po nějaké době, já odhaduju, že třeba nože naostřené ode mě lidem vydrží minimálně půl roku s jejich obtahováním. Takže co půl roku, co rok, to pošlete mně nebo někomu, komu věříte a nechte si to opravit. A nebo to máte jako koníček, to znamená, že vás to baví a já vám vlastně jedno, že u toho strávíte hodinu, dvě, tři a vlastně pak je to v pořádku, protože se učíte ostření a uděláte si to sami. Je to prostě na vás, ale v základním pojetí mít dobré prkénka, přiměřeně kvalitní nože. Ano, je to nekonečné dilema, jak drahý nůž mít, aby sloužil. Znovu opakuju, ten oběd uděláte i s nožem za 100 korun. Nebo si koupíte kvalitní nože těžko pořídíte pod 500 korun za kus. Spíš násobně dráž. No a je to vlastně na vás, jak moc se tím chcete zabývat, nebo je to jenom ta věc, která vám leží v kuchyni a vlastně necháte to na profesionálech. Takže přeju vám šťastný den, šťastnou ruku a kdyby něco, umíte si mě najít.